Nazdárek, já jsem Revy a vítám vás u dalšího let's play na hru Terraria. V minulém díle jsme si stavili něco málo z domečku a v tomhle díle budeme dělat pravděpodobně něco podobného, ale předtím bych chtěl ještě otevřít pár čestek, které jsem našel, ale samozřejmě jsem si chtěl nechat ten zážitek nalezení nového předmětu, o kterém vůbec nic nevím, na video. A nechtěl jsem to dělat prostě tak, že nenatáčím. Takže, co to je? Meaning Ice Skate, co to je? Jasně, to jsou brusle. To je dobrý, takže se nám neříče. A i of Kulhulu. Jo, takže se ho můžeme přivolat, ještě kdybychom měli na to. Tak. Můžeme měnit gravitaci, jo, tak to si pamatuju. A Ice Torčka a dva zlatý? Cože? Jak moc ne? Tak dobře, to byla první čestka, ale ona není poslední. Teď ještě najít ty ostatní. Tak, tady je jedna a tady není žádná. Tak dobře, tady je ta jedna. Další a jsou tady nějaký ty dinosauři. My je zabijeme. Počkej, ty mi hrozně bereš. Počkej, ne. Tak počkej, tady to koule, to se hrozně kutálí a pak se vždycky takhle vykutálí a my musíme rychle zabít. Tak, a co je tady? Další zlato, super. A Quick Band of Regeneration, co to je, ono mě to zabijí, pomoc, pavouk, teda mravenec, teda netopír, dobře, mám tě, zabiju tě. A tahle ta je horší, takže máme lepší věc zase. Flaming Arrows, dva velký poušny a 20 torček, to je torček, tak, super. Jinak jsme celkem ve velký hloubce, takže už to začíná být celkem hardcore. Jsou trošku takový ty blbouni a tak. Tak a tady byla taky čestka, doufám, že byla tady, ale že jsem se překlik, nepřeklik. Jo, tamhle dole je, a tamhle jich je pěkně hodně teda. Nemáme granáty, že bychom je tam trošku zkastili? Co? Počkat. Já jsem zjistil, že ten krumpáč je silnější než ta zbraň, co mám, takže celkem fail. Máme 3 bomby, tak to bude bolet, to bude hodně bolet, pojďte sem, pojďte hop. Tak a udělá to bum, čestka snad, oho. Ups, to jsem nechtěl. Tak, rozsekám vás všechny. Snad, doufejme v to. Tak dobře, teď ještě tady tebe. Máme další status, King Statue. Asi že královský status, statue, nevím co. No prostě další blbůstka, kterou nikdy nepoužijeme a je k něčemu, ale je to trofej. A trofeje my sbíráme, my jsme sběrači trofejí a chceme všechny trofeje. A teď zabijeme ještě tady tu kulatou, nevím co. Je tyho přítele. Tak. Umři, jsi otravný pěkně, víš to? Pojď sem, tak, jsi mrtvý. A on to klouže. Demonic Ice Boomerang? Co to je? A slowing falling speed, blablabla, nepotřebujeme. A tohle je hustý, vyzkoušíme? Ne, počkej, tak počkej, ty jsi pěkně rychlej, kámo. Ty bláho, zabij ho. Tak, 14, ty míče. Dobrý, hodí se a je hozeno, tak, dobře. Další, našel jsem další tuhletu místnost. Tak samozřejmě tu si taky prozkoumáme. Hop. Ty bláho, pokud nás teda nezabijou tady všechny tyhle ty humusové. Pozdravuj. Tak ne. Ne. Počkat, já nemám co dělat, nestíhám vůbec nic. Tak dobře, otevři se. Hej ty, tyhle ty netopíři mě vážně štvou. Tak a co je tady? Nějaký rozbitý blbosti, aha, ještě tady ten lustr si já chci vzít, tak. Platinium lustr, hustý. O, další Eye of Kulhulu, další šípy. Jo, tohle jsou dost dobrý poušny a další Blizzard in Battle. A Ice Torčky, počkat, Quick Start Loot All. Etikers, bla, nechceme, to vyhodíme a tohle si vezmeme. Tak, a byla tady ještě další čestka. Já doufám, že jsem ji neztratil, protože to bych celkem nechtěl. A tyhle ty otravové mě už celkem začínají líst na nervy, protože jich je tady vážně hodně a jsou všude. A tohle je vážně hrozný. V tom dřevěném brnění, vážně, není to zrovna nejlepší způsob, jak přečkat tady útoky tady těch ledových monster. Dobře. A kde to je? Jo, tady jsme u toho. Dozvat. Ještě si dostat nahoru, hop. Tak hop,
jsme tady. O, Angel Statue, vypadá to tak, ale my nemáme nic, tak dobře. Ne, to není, to je Reaper Statue, to je smrtka nebo co? Další, ne, tak dobře. To je stříbrný, ametisty nepotřebujeme, Silver, to je stříbrný lustr a tady máme, proč je každý jiný? Tin, ono nechceme, a tady máme tinový, tak a co je tady? Co to je? Powerful Snowball Cannon? Ohohohoho, to se nám líbí. To se nám hodně líbí. Tak, co tady máme ještě jinak? Ne, tohle si nechám, tohle vyhodím. Další Green Potion velký. O, dynamit, pane bože. Dynamit, místo čeho si ho vezmeme? Místo tady toho. A čestku samozřejmě vykopeme. Já chci vyzkoušet ten kanon. Takže nemůžu dělat, jak udělám snowbally. Aha, takhle snowbally, bezvadný. Tak, kolik jich budeme mít? 330. Dáme si je místo, třeba. Já nevím, co vyhodit. Železo. Máme ho hodně přeci jenom. Tak. Pal. Tohle, že je rychlost, to je pomalý. A zajímalo by mě, kolik to dává damage. Hej, co to bylo? Mě ubral blok? Dobrý. Pojď. 7, to je pomalý jak špunt. Špuntovka. Hop. Ale jako, dá se to použít. Pojď, umři. Tak, dobře. Tak. Já nevím, kolik jsem jich vybral těch čestek, ale já mám takový dojem, že někde byla ještě jedna schovaná a byla tam další statue. A to prčic, já nevím, kde to bylo. Takže, a bylo, vím, že by to bylo na téhle straně, takže to snad ještě najdu. Tak, hop, hop. Bylo to někde tady určitě. Hopla, tak. Dobře, takže kde to je? Myslím, že to bylo... Ne? Dobře. Ne, to jsme nechtěli. Zasekli jsme se. Hop. Tak. Ne, co to je? Pane bože. Omlouvám se. Tak, jsme nahoře. Jop. Hop. Nop. Tak. Jsem trošku neohrabaný s tím, já vím, ale... Nedá se nic dělat. To bude tady určitě. Určitě to bude tady. Tak hop. A řekněte mi, že jsem tady nebyl. Já jsem tady byl? Pane bože. Nebyl jsem tady nebo nebyl? Tady je... Potion... Nevím co. Potion statue. Co vyhodíme teď? Pane bože, co tohle? Nepotřebujeme. Vypijeme. Tak. A budeme opravdu pomalu padat. To bude vážně zábavička. No ale budeme se muset trošku vyklopit, protože máme vážně hodně věcí v inventáři, takže vylezeme nahoru. A ty jo, vážně hodně pomalu padáme, to je Matrix. Jo. Vybrali jsme tuhle čestku? Ano, vybrali, ale nevzali jsme si věci, my jsme ale blbí. A nerozbíjíme při tom padání ty. Ten led, to se mi líbí. Zajímalo by mě, jestli jsem ten led tady spraví znova. Nebo jestli ne. Vážně, mě to zajímá. Tak. 4 ice čestky a 1 zlatá. To by tak odpovídalo tomu, co jsem já našel. Tak, teď se vezmeme ten grappling hook a pokusíme se dostat někam sem. Tady máme lano už. Ne. Tak. Uvidíte aspoň, jak hluboko už jsem. Už jsme celkem dost hluboko. Zatím tady dělám teda jenom tu šachtu. Ty dva bloky širokou, aby jsme tam jen tak mohli se vejít a pak to pak rozšířím. Tady už to máte normálně osvětlení, tady už jsme všude byli, to jsou normální jeskynky. Už jsme skoro nahoře, nejsme vlastně zase tak hluboko, vidíte, tady už je tráva a tady nahoře jsme nahoře. Pink. A nahoře jsem vůbec nepokročil, protože jsem hned potom, co jsem skončil minulý díl, šel kopat. Tak, dole máme naše nový skladiště, který rozhodně zaplníme teď. Takže, quickstack asi nic, takže máme 4 nový sty, pomátníky, řekněme. A je to. Jsou to tedy ty 4. Jellyfish, King Statue, Potion Statue a Reaper Statue. Pak máme tady trofeje, to si dáme určitě sem tohleto. A co bychom si sem mohli dát ještě? Jo, počkej. Uděláme si konečně pořádek. Takže poušny, další nový poušny máme. Dáme sem tenhle na vodu. Počkej, my můžeme dát Quick Stack. Ano, a jsme tady. Blizzard, Wizard in Bottle, a bylo to úplně naopak, ale to je jedno. Zlato máme taky hodně, zlato, pojď sem, quick stack, tak. Zlata máme 143,
No, chvilku mi to dalo, než jsem to stihl spočítat. Kde jsou čestky? Kde máme naše... Jo, tady jsou quick stack. Cvak. 7 ice čestek. S tím by už se dalo něco udělat. A platinum cylinder. Cylinder. Tak, počkej, kde jsou ty čestky znova? Tak, dáme si to sem, protože zatím proto nemám žádný využití. Tak, a teď ten slušblok. Slušblok. Tak, kde jsou bloky? Já jsem se v tom zase ztratil. Vážně? Tady, já jsem ty bloky neměl tady, nebo co? Počkat, jo, tady jsou bloky, aha. Snowblock sem. Tohle dáme sem. Dřevo, tohle si necháme. Slušbloky dáme sem. Cobweb. Teda pavučina. Tu dáme, nevím kam. A tohle prodáme, a tohle. Making ice skates. Ice will not break when blablabla fall on it. Já myslím, že to úplně... Půjde na nic. Jenomže se nebudeme klouzat po ledu a to je takový na nic prostě. Kolik to stojí? No, to nám řekni. Obchodníku, Gilberte, pojď sem. Gilberte, kolik to stojí? Jeden, tohle to stojí 1,44. A toto? 1,24, pane. O, děkuji ti, Gilberte, tak já to koupím, teda prodám. Hahaha. Nechci to. Nechci to. A tohle si taky nech. Jinak, máme něco jiného na prodej? Nemáme. Ne, tohle neprodáme. Tak, hop. Hop. Tohle mi celkem vadí, když se toho pustím, tak propadnu, to se mi nelíbí. Musím takhle. No, nevím, proč to teď funguje, to je jedno. Quick stack. A dveře, ty si dáme taky sem. Umbrella, tu si necháme, ne, dáme ji pryč, nepotřebujeme ji. Powerful snow cannon, teď nechceme, a to ono si dáme taky pryč, nebo do ammo, to se nám nezničí. A máme tady 7 gold coins, teda, já mluvím anglicky, pardon, máme tady 7 zlatých mincí, tak. Ale ještě předtím máme tady hook, který si dáme asi sem, protože je to vlastně část tady tohodle, tak nevadí to. A dynamit, ten dynamit se nám bude hodit v příštím díle, nebo v přespříštím, nebo nějakém dalším díle. A ještě tenhle ten platinum cylinder, nebo jak se tomu říká, ten si dáme taky sem, my máme dva, ne? Tin, platinum a silver, jasně, tak. Platinum ještě nemám, jak to, že tady není platinum? Doufám, že to není nějaký problém a že ten platinum někde najdeme, protože by mě opravdu hodně vadilo, kdyby tady nebyl. Jinak, takže, 7 zlatých coinů, ty si dáme sem, protože vlastně, nevím proč, ale rozhodně se nám budou hodit tady. Tak. A ono začíná zase pršet, to si děláte srandu ze mě. Ty patříš do nábytku, pojď sem. My jsme my jsme zabili 13 minut tím, že jsme vykládali věci z truhel. Tak, dobře. Máme nějaký kobel. A teď mi řekněte, že ho nemám a já se z toho zblázním. Kde seš? Tak, tady. Hej, jo, počkat, my máme kobel, vlastně tady bude kobel určitě. Jasně, máme ho tady. 176. No, tak to už je celkem dobrý číslo. A jinak, co tady máme ještě? Nic, dobrý. Jasně, jdeme sem. A vytvoříme si Grey Bricks. A kolik jich je? Jenom 88, to je pěkně málo teda. No, co se dá dělat? Tady už nejsou žádný, pane bože. My jsme vlastně všechno sdělali v minulém díle. No nic, tak. Chtěl bych co nejvíc využít ty greybreaky, aby jsme si tady dali pryč. Počkej, takhle, jo. Já přesto zase nic nevidím, navíc ještě tady ten obrovský hnusný emerald, nebo co to tady je, mi tady zaclání, vyladný. Super. Tak. Tak. A tohle nám už nevadí. Teď si všechno odkopeme a bude nám pršet na dědečkovi pendlovky, nebo jak se tomu říká. Prostě ty velký hodiny, který... Co vlastně dělají? Nic, to je asi jenom dekorace. Tak. Myslím, že z těch cihel to vypadá daleko hezčí, než když je to ze dřeva. Ty cihly jsou prostě takový... Nevím co, ale vypadají prostě hezčí. Ta textura je hezčí, takhle bych to řekl. Tak, ty jdi sem. Tak, dobře. Ale ne, počkej. Ten oheň má vážně hezký, taky to, ty stíny tady. Chceme ještě vlastně takhle jeden pokoj, tady bude brzo dřív, někdy bude, v budoucnu možná, určitě, tak. Sem, tak dobře, takhle by to mělo vypadat. A ještě tady jeden. A dveře,
A dveře, ještě sem. Tak. A ještě tohle změníme. OK. Tak, dobře. A dveře dáme znova sem. Tak. Pojď sem, teda, pojď tam. OK. No, a co teď? Co vlastně chceme teď udělat? Proč se nám tady svítí, teda nesvítí, teda všechno možný? Tak. Osvětlíme si to tady, aby to vypadalo hezčí. Tak. A ještě na druhé straně asi to udělám. Tady taky, hop. Ne. Vždycky kliknu vedle, nevím proč, ale prostě se mi to vždycky stane. A to by zavřu. A tady, ještě točka nám schází a tady taky. Myslím, že v tom, aha, spawn point set. Myslím, že v tom videu bude vypadat, že mi ten mikrofon šumí, ale to mi nešumí mikrofon, to mi šumí ten déšť. Což je celkem problém, ale nevyřeším to teď, zrovna když natáčím. Tak, ty jdeš pryč, ty jdeš určitě taky pryč. Proč jsem si to sem vůbec dělal, když jsem to chtěl teď zničit? Sám nevím, to nevadí. Jak se s tím už smířím? Tak, cvak. Hop, parkour. Jo. Revy parkourista. Tak, a jsme dole. Teď ještě tady tu poslední. Máme na to 30 bloků, to nám nebude stačit, tak se pokusíme to co nejvíc zlehčit. Hop. No, to bylo možná jen tak na tady tu jednu plošinu. 30 bloků, to není vůbec nic. Tak, hop. Dobře. Už tam začíná noc. Jak vidíte v dešti, zjistil jsem, že v dešti dokážou piraně i zlatý ryby chodit po souši. Bylo to hodně zajímavě a dost lehce se tím nazbírávají ty zlatý ryby. Akorát, že jak jsem říkal, že jedna ryba, zlatá ryba stojí v minulém díle, nevím kdy, jedna zlatá ryba stojí nějakých 25 stříbrňáků, tak jsem se splet a ona stojí jenom jeden, což není zas tak hodně. Ježiš, tam zase došly stony. Ale to nechci nechat takhle rozkopaný, to vypadá celkem dost hnusně. Ahoj zlatá rybo, zabiju tě. Tak jo, díky. Jo, tak dobře. No, tak to nevypadá zrovna epicky hezky. Aha, tak dobrý, no. Aha, dobrý, tak. Myslím, že tady asi nebude nic, já bych to tady nechal jako vstupní halu. Hruba tak. Ještě bych třeba skočil sem a do té nižší vrstvy trošičku, třeba sem, tady se mi to celkem líbí a udělal bych si tady, co to je, zombie a on má pláštěnku, co to je? A proč je to oko tady? Demon eye. Proč já nemůžu skákat? Proč já tě můžu zabít? Hodně lehce, zabiju tě. Já chci, aby mi dropnul pláštěnku. Ne. To je škoda, ale nevadí mi to. To je dobrý, tak, hop. Trošku cobblestone si ještě natěžím, já třeba narazíme na nějaký ten dungeon menší. Bylo by to dobrý, ale nepřidávám tomu moc velký procento, že bychom to vážně našli. Vlastně jsme nenašli vůbec nic, jenom topaz. Topaz. Jo, je to topaz. Kolik ho máme? 33? To je hodně málo. To je hodně málo. O, co? Tak. Dobrá, a už neslyším déšť. Je to z toho důvodu, že jsme dole, nebo že už přestal? Doufám, že z toho druhýho, protože ten déšť mě vážně štve a ono prší celkem hodně často. Prší mi tady snad každých 30 minut reálného času. To se mi moc nelíbí. Ne? Je to proto, že jsme moc nízko. A jinak furt prší. Nože dobrá, jsme nahoře, protože jsem to musel zase vypnout, někdo měl zase nějaký problém, nevadí, někdo mi volal a teda, znáte to. Takže, co bychom s tady těma pár blokama mohli vyrobit, abych vyrobil to, že bych tady to všechno odkopal a následovně, říká se to vůbec následovně, dobře znova, bych to prostě nahradil těma blokama kamene. Doufám, že to bude vypadat hezky a že mě za to nevyblejete. Aha, dobrý no, tak. 39 bloků, to je hodně málo. Fakt hodně málo. Tak doufám, že mi to bude stačit, to bylo moc. Tak, takhle, takhle, dobře, takhle. Tak, dveře mají být tady. A teď. Teď to tady takhle krásně nahradím a máme, nemáme, nevadí.
Máme dveře. A ty patří do nábytku, takže si vytvoříme nábytek. A tady nám už tady nějaký husy nebo nevím, co to je. Co jsem to chtěl teď? Já jsem chtěl ty dveře, ten je, tady, my je tady nemáme. Teď jsme jich brali hrozně moc. Jenom 4. To se mi nějak nelíbí, že jsme si je hodili někam sem. Jo. 13 dveří, dámy a pánové. Tak, já jsem to zase vyměnil, prostě po každý to udělám špatně, nevadí. Tak. Teď už je to asi všechno hotový, už sem naskládáme jenom dveře a jsme hotoví, konečně. Tak ještě tohle opravíme a budeme úplně hotoví. Tak, tebe dám sem, otevřu si. Tak, ty bys to mohla zavřít taky po sobě, ne? Ty. Tak, semka, semka. No, tak tohle dám zase semka. Zaplácnu tady tu děluru. Tak, tohle sem a tohle semka, tak. No, teoreticky máme polovinu baráčku hotovou už. Vlastně tady to bude, jako kdybyste si představili tohleto, tohleto, a to je rozdělený, úplně přetočíme na tu druhou stranu a bude to vypadat jako nějaká miska, zhruba, tak. A to by bylo teda pro dnešní let's play úplně všechno, já doufám, že jste si tohleto video užili a budu se těšit u dalšího let's playe z her Terraria, Minecraft nebo Kerbal Space Program. Čau čau.